stabilní společnost od roku 2019 prověřená více než 1,5 milionem partnerů, spouští už svůj 6. projekt. Všechny projekty fungují jako hodinky a dopnují se. Nyní spustili další totální pecku, která překonává absolutně všechno, co jste doposud poznali. V následující prezentaci této skvělé příležitosti vás provede Radka Samková. Po krátké prezentaci vám představím návod, jak i vy můžete být součástí této skvělé příležitosti. Nyní předávám slovo Radce Samkové. Přeji krásný dobrý večer, moje jméno je Radka Samková, já si myslím, že většina z vás mě zná, když ne osobně, tak určitě po jméně. Já jsem začínala 27. ledna loňského roku s pár přáteli. Takže s těmi přáteli jsme začali vlastně zkoumat tady tuto multifunkční platformu a začali jsme nějakým způsobem se rozebírat tím programem, protože on je velmi, velmi rozsáhlý. On na začátku začínal velmi nenápadně, jako takový programek, jako odezva na to právě, že padaly hrozně moc programy a myslím si, že se to děje neustále, kdy majitelka programu řekla a dost, jako opravdu už nechci vstupovat do takových, kde prostě přicházíme nejenom o peníze, ale hlavně o reputaci a přátelé. Nechceme lidi brát do projektu, které prostě každou chvilku můžou spadnout. A vytvořila vlastně spolu se svými kolegyněmi, dali dohromady velmi jednoduchý programek, s kterým se začali bavit. Nicméně vlastně se to velmi rozšířilo až do této podoby a neustále se rozšiřuje. To znamená vlastně, co může Magic Lime Academy nabídnout v dnešních dnech. Je to multifunkční platforma pro online vzdělávání. Tento program pochází z postsovětských republik. A tam, aniž bych chtěla prostě kohokoliv degradovat, vůbec ne. Ten rozjezd vlastně toho internetového podnikání je právě v těchto dnech. To, co my máme dávno za sebou, to, co my už dávno známe, tak oni tam vlastně začínají objevovat. Online vzdělávání, já si myslím, že pokud jste na Facebooku nebo na sociálních sítích, tak každou chvilku vám vyskočí prostě nějaká nabídka online kurzu na to nebo na ono, ať už je to vaření, ať už je to seberozvoj, ať už je to trading, ať je to cokoliv, tak prostě těch online kurzů je v dnešní době a vlastně nejenom v České republice, ale po celém světě obrovské množství. To znamená, tady byla vytvořena multifunkční platforma, kde se všechno vlastně dalo jakoby pod jednu střechu. Je to takový marketplace online vzdělávání, by se dalo říct, kde každý člověk vlastně si může vybrat tu svoji parketu, to, co ho zajímá a může se tam samozřejmě vzdělávat. Další máme tady reklamní platformu. Dobře víte, že z reklamy jdou největší peníze vždycky každé společnosti. A tady byla vlastně ta hlavní myšlenka, čím více uživatelů, tím vlastně je ta platforma zajímavější pro ty inzerenty té reklamy. A tím oni jsou schopni vlastně zaplatit mnohem více za ten proklik. Potom zde máme Lime Market, což je marketplace, by se dalo říct, kde můžeme nabízet své zboží a služby. Máme zde servis P2P, směny peněz, máme bonusové programy a opravdu velkou perspektivu. Jak už jsem mluvila o těch kurzech, že u nás také jsou, můžete se podívat vlastně, kolik lidí jsou schopni zaplatit prostě za kurz čehokoliv, jo, pokud je to zajímá, jsou prostě nadšenci, nebo je to jejich životní cesta, tak ano, oni si to koučování velmi rádi zaplatí, protože to posunuje vlastně na té jejich cestě vpřed. A to, co je u nás, je vlastně, tak jak už jsem zmiňovala, i u nás na té platformě, kde se učí nejenom všechno, co se týká krypta, co se týká vlastně jakože krásy, že to znají ženský, že se všichni líbit a tak dále a tak dále. Je tady toho opravdu nepřeberné množství. Marketplace, o kterém jsem mluvila, je možno tady vlastně, tady můžete vidět, že i vlastně právní služby se zde nabízí za naši vnitřní měnu. Magic Lime Academy má svoji vlastně, jak bych to řekla, má své body, které se jmenují Bit Lime. Ale máme ještě tady takovou jakoby svou měnu, která se jmenuje Lime a právě za tyhle ty limey je možné tady nabízet vlastně
ať od pronájmu přes prodeje různého zboží, nabídky různých služeb a tak dále. Tady jsou také provize. Jsou tady provize, vlastně pokud vy doporučíte někoho, kdo nabídne vlastně své služby k prodeji svých služeb, tak 2%. Nicméně to pro mě nebylo zajímavé, nějaké 2%, prostě si myslím, že ano, je to super, je to takový, jakože ano, vy jste dohodili, máte takový ten pocit, jakože děláte smysluplnou činnost, samozřejmě nikomu nic jakože neberu. Nicméně v dnešní době lidé potřebují peníze, bych řekla, rychle a pokud možno v co největší míře těch peněz, že jo. Jak už jsem říkala, je tady potom také směnárna a reklamní platforma. A právě ta reklamní platforma, to vlastně, co jsem dostala do té hlavy jako ten oříšek, nějakým způsobem tady ten marketing vlastně k té reklamní platformě byl vytvořen. Jak moc peněz tam vlastně, to si ukážeme za chvilku. A mě začal zajímat pouze ten marketing. Nic z ostatního, co tam vlastně jsem vám teďka říkala, mě absolutně nezaujalo. Jo, šlo to úplně mimo mě, protože jsem si vědomá té finanční potřeby všech lidí. Všichni se snažíme řešit nějaké záležitosti, notabene v dnešní době, kdy všechno takhle drahé, kdy opravdu produktem pro mě osobně, nemusíte se mnou souhlasit, nejdůležitějším jsou peníze. Jo, protože za ty peníze, za prvé, když je máte, můžete si rozložit investiční riziko, můžete si dát do toho projektu, do toho. Můžete si vylepšit vlastně svoji zdravotní kondici, můžete si zaplatit různé wellnessy, můžete si zaplatit zdravotní pomůcky, různé potravinové doplňky a dobře víte, že čím kvalitnější potravinový doplněk, tím je dražší. A v dnešní době prodej těch doplňků ne, že by byl problémem, protože každé zboží najde svého zákazníka vždycky v každé době. Ale prostě to masovější, to, kde ti lidé to opravdu potřebují, tak jsou i z těch v uvozovkách chudších vrstev, kdy prostě chlap, který vydělává 35 000 měsíčně, mu to prostě z toho zaměstnání už nestačí. Ta rodina prostě už má tak napjatý rozpočet, že si nemůžou si dovolit ani s dětma jet někam. Jo, jsou to opravdu teďka velmi tragické příběhy. Takže z toho důvodu já jsem viděla vlastně ty peníze jako hlavním nosným pilířem a takovým tím gro toho celého projektu, protože tady vlastně v tom bonusovém programu, co se týká té reklamy, my dostáváme rozděleno 95% peněz všech jde do sítě. Jakým způsobem vlastně oni to tady udělali, vám za chvíličku ukážu. Ještě s tou neblahou Ukrajinou, vlastně, když se stalo to, co se stalo, taky o tom nechci mluvit, tak začali blokovat různé platformy vstup třeba ruským občanům. No, to znamená, oni se nemohli dostat na Instagram, oni se nemohli dostat na Facebook a tak dále. Promiňte, já jsem se zakašlala. Takže vlastně v rámci té platformy oni si vytvořili jakoby svůj Facebook. Jo, tady můžete vidět vlastně, že co všechno zde je obsaženo. Že to je opravdu multifunkční platforma, která z nějakého obyčejného programku vyrostla a vlastně opravdu ve velký gigant. Že tady ten předpoklad toho rozvoje jde neustále dopředu, přidávají se další věci, další možnosti, ale pro nás vlastně úplně to nejdůležitější je právě ten bonusový program v té reklamní platformě. Zde máme zakladatelku Káťu Cukanovou, to je, vidíte na tom prostředním obrázku ty její kolegyně, kde právě po pádu v nějakém projektu se rozhodla, že už ne, že už tady tohleto dělat prostě nebudou. Všichni zahučeli někde v jedné společnosti, která měla křišťálově bílé dokumenty, všechno měla prostě v pořádku, všechno bylo legální, všechno bylo úředně ověřené, přesto prostě ten projekt skončil právě protože přinášel obyčejně v uvozovkách lidem peníze a jim se to tam prostě nelíbilo, že jo. Něco podobného, tak jako je u nás. To znamená, ty děvčata vlastně dali dohromady všechny své peníze, co ještě kde vyhrabali, popůjčovali si po známých, aby mohli zaplatit programátorům proto, aby ten program, který oni si vymysleli na tom počátku, mohli uvést v život. A ten program šel na začátku vlastně velmi pomalu v tom roce 2019, protože to měli za ruble, nikdo to neměl zájem.
A v momentě, kdy vlastně dali platbu bitcoinem, tak v ten moment prostě se to rozletělo do celého světa. Jak už jsem vám říkala, já sama jsem v programu s mými přáteli přes rok. To znamená, není to novinka nějaká, tady máš linka, rychle se regni. My jsme to testovali celý ten rok, aby jsme věděli přesně, jak ten program funguje, aby jsme věděli, jestli tady je opravdu možnost vydělat, jestli ty velké peníze, které se tady vydělávají, tak lze také vybrat, že jo? Protože na displeji počítače si myslím, že jsme každý už viděli miliony, ale vybrat se nepodařilo hned tak něco. No a vzhledem k tomu, že ten program opravdu je poctivý, opravdu platí tak, jak má, ty peníze se tady opravdu vydělávají a hlavně vybírají, tak jsme se rozhodli prostě to dát dál do světa, dát příležitost vlastně všem lidem. Jak už jsem říkala na začátku, je to opravdu velká platforma a co se týká vlastně té reklamní části těch bonusových programů, tak my jich zde máme několik. Promiňte. Každý je s jiným vstupem, každý je s jinou výdělku v posledním závěrečném kole, ale samozřejmě i v průběhu celého toho cyklu a můžete vidět, že další vlastně se tady chystají. To znamená první, o kterém vám budu dneska povídat, se jmenuje Kaleidoskop. Zde vlastně to zakoupení reklamního prostoru by se dalo říct, nebo ta pozice, myslím si, že na ty pozice jste spíš zvyklí, že to je vám možná bližší, stojí 0,0055 bitcoinů, což je zhruba někde kolem $130. Nicméně má 7 úrovní, ukážeme si úrovně, jak fungují a v té poslední vlastně je výdělek 1 bitcoin a při průchodu toho celého 1,24. Provize z vašeho přímého partnera je 0,439 bitcoinů. Potom zde máme samostatný další program, který má 11 úrovní, ten se jmenuje Lime. Tady je vlastně úplně v tom závěrečném kole 0,8 bitcoinů, celkově tam se dá vydělat 1,08. A tady začínají opravdu ty hodně zajímavé programy, což je BitLime, který má sice 17 úrovní, ale máme na ně zkratky, protože probíhat z jednoho kola do druhého do 17 je cesta daleká, proto jsme si našli prostě zkracovač, by se dalo říct, zkracovač naší cesty, které nás převeze do těch vyšších úrovní mnohem rychleji. A zde ten výdělek je 36,21 bitcoinů, to už jsou obrovské peníze. Pak zde máme Autolime, máme Auto Standard, Auto Business a Auto Premium, to znamená, jsou 3 schované tady za tím jedným a ten výdělek tam je od 3,64 do 12 bitcoinů. A potom zde máme neméně zajímavý Doom, kde vlastně on má pouze 6 úrovní a výdělek celkově je 10,4 bitcoinů a za každého vašeho partnera 1,45 bitcoinů. Myslím si, že možná teďka ještě jakože absolutně nechápete, co ty programy, jak to tam je, ale musela jsem vás s nima seznámit teďka na začátku, protože o nich budu mluvit právě v souvislosti tady s tímhletím prvním a to je Kaleidoskop. Tento Kaleidoskop bych řekla, že je takovej generátor klíčů do každého tady z těch programů. To znamená, vám pomocí Kaleidoskopu se otevřou dveře vlastně do každého z těch programů zvlášť. Pojďme se na to podívat. Jak jsem říkala, Kaleidoskop má 7 úrovní pouze. Každý z vás, který se vlastně přidá, který se rozhodne, řekne ano, já do toho chci, mě se marketing líbí, prostě já ty peníze chci, tak vstupuje s tím, že si zakupuje pozici za 550 bitlimeů. To znamená, vy po té aktivaci vlastně jste na čele své vlastní řady. Ta řada má 6 míst. A můžete vidět, že v momentě, kdy se zaplní pod vámi tady tohleto místo, vy získáváte zpět 500 bitlimeů. Jo, to je ta vnitřní výměna, jak jsem říkala, 550 bitlimeů je zhruba $130. Z toho 50 bitlimeů jde na rozvoj projektu, protože musíme z něčeho platit programátory, právníky a tak dále. To znamená, to zůstává firmě. A to, co stojí samostatná potom ta pozice, můžete to tady vidět, těch 500 bitlimeů vy dostáváte zpátky. To znamená, od toho momentu vy jedete absolutně bez rizika.
Tady je velmi důležitý ten psychologický moment, protože znáte určitě různé programy, kde velmi dlouho trvá, než si vrátíte jakoby vklad, než prodáte nějaké zboží, pokud to je o produktový vlastně multilevel, tak vždycky začínáte s nějakým starkitem. Jo, protože pokud neužíváte produkty, které nabízíte, tak potom prostě těžko můžete něco doporučit, když je neznáte. Ale samozřejmě to trvá nějakou dobu, než vy prostě prodáte ty věci třeba z toho starkitu nebo z toho, co jste si nakoupili ještě, jakoby, abyste měli, abyste tomu člověku to mohli hnedka dát. Jo, tady to dostáváte téměř v zápětí. Jakmile se doplní tady ten zbytek vlastně těch míst pod vámi, tak vy přestupujete do další úrovně. Když se podíváme na tu druhou úroveň, tak opět vy jste z té jedničky přešli do té dvojky a opět jste na vrcholu své řady a čekáte nebo pracujete usilovně na tom, aby vaši partneři z té první úrovně přešli za vámi. Když se zaplní tady tohleto místo, prosím vás, ty první 2 místa tady jsou nejdůležitější úplně ve všech programech, které jsem vám říkala na začátku. Chová se to úplně stejně. Tak vy zde dostáváte vlastně klíč k programu Lime, o kterém jsem vám říkala, že tam má 11 úrovní a na konci 0,8 bitcoinů. Dostáváte klíč k úrovni Bitlime, to znamená, vy tam dostáváte svou pozici, vám se to otvírá zdarma, jakoby vy za to nic neplatíte. A dostáváte vlastně 2 své nové pozice zpátky tady do této řady, vlastně do té první úrovně. Proč to tak je? Je to maximální podpora vlastně partnerů, které eventuálně si zaregistrujete nebo kteří vám tam můžou přijít od sponzora nad sponzora, protože i zde funguje spillover a ty řady se prolínají mezi partnery. To znamená, ano, oni vám pomohli dostat se nahoru, ale vy zpětně vlastně jim pomáháte tím, že ten program generuje vaše další pozice, které jsou plnohodnotné, jdou opět k výdělku, opět tam vydělají vlastně v té první úrovni těch 500 bitlimeů. Ano, tak vy vlastně pomáháte těm lidem, kteří přišli po vás. Plus tady dostává vlastně sponzor 350 bitlimeů, což je zhruba nějakých 1675 korun provizi. Když se zaplní toto druhé místo, tak vy dostáváte 1500 bitlimeů, což je nějakých 7640 korun. Oproti té první, která se vám vlastně vrátila, ta platba té pozice, jak jsem říkal, že na začátku to stojí 550, 50 jde do firmy, 500 se vám tady vrací, tak vlastně těch 500 a vy tady dostáváte 15, to znamená, vy máte 300% vlastně plus, vy už máte zpátky to, co vás stála pozice, máte dokonce 2 nové, máte otevřené 2 programy a ještě tady dostáváte vlastně 300%. Jakmile se uzavřou tady tyhle ty další místa, to znamená uzavře se celá řada, vy přecházíte do další a to je 3. úroveň. Opět vy jste nahoře, někde pod svým sponzorem a opět máte řadu, vlastně 6. Ano. Jakmile se zaplní tady tohleto místo, tak zde jsou provize do 5. úrovně. To znamená, váš sponzor dostane 1000 bitlimeů, což je zhruba nějaké 4804 korun. A potom vlastně ti sponzoři dostávají po 500, což je nějaké 2402 korun. Jakmile se zaplní toto místo, tak vy dostáváte novou svou pozici do 2. úrovně, to znamená do té úrovně předchozí. Co to znamená? Zase pomáháte těm partnerům, kteří už v té 2. úrovni jsou. A právě to, že vám tam přijde ta plnohodnotná pozice, která opět vlastně se bude množit, opět vám bude otvírat nové programy, opět vám půjde k výdělku, opět bude generovat vlastně provize, tak vy vlastně díky tomu, že tam ta pozice přijde, může dát někomu výplatu, může padnout vlastně na to klonovací místo, může padnout vlastně na to místo, které vytváří klony, anebo prostě může někomu pomoci uzavřít tu řadu a posunout ho dále. To znamená, tady je opravdu to zaměření na to, aby se posunovali úplně všichni. Nejenom ti, prostě, že někdo se tlačí někde nahoru, ale vzniká tady uzavřený kruh, to znamená, je to antipyramidální systém.
Protože když si vezmete, určitě všechno znáte, já vám teďka namaluju trošku, když začnu povídat dál, že tady je někdo a ono je úplně jedno, jestli je to binár, anebo jestli je to matrix, nebo jestli to je co. Vždycky nahoře je někdo a od něho to jde takhle. Samozřejmě pokud je to binár, musíte mít jednoho aktivního vlevo, jednoho aktivního vpravo a teďka se vám to sype tady po síti, že jo. V určitém momentě, kdy vytváříte, protože každá firma to má nastavený na jiný počet bodů v levé a pravé noze, jakmile uzavřete to, co ta firma prostě nastavuje, tak vy děláte takzvaný krok. Ano, to znamená, tady je to velmi podobně. Akorát s jedným rozdílem. Tam samozřejmě spajlovři jsou, protože každý má pod sebou jenom 2 místa, to znamená ano. Jo, ten přepad jde dolů. Ale tím, že ten člověk jde na vyšší úroveň, vlastně v té kariéře, on vám nepřijde ze spodu pomoct. Nikdy. Jo, že by ten systém prostě vytvořil něco, aby vám tam ze spodu mohli pomoci. Tady je to nastaveno prostě, jak bych to řekla, velmi zodpovědně na to, že tady nemůže být někdo poslední. Tady prostě poslední vždycky musí být klon, aby byl uzavřený ten cyklus. Někdo vás tlačí nahoru, ale vy právě těmi klony zase tlačíte ty ostatní za vámi na ten vršek. Já doufám, že je vám to jasné. Tak, ve 4. úrovni po zaplnění tohoto místa vy opět dostáváte svoji pozici, to znamená, otvírá se vám další z těch programů a to je autostandard. Další z programů se vám otvírá a to je ten dům. To je to, co jsem vám říkala, že tam je 10 bitcoinů v té poslední vlastně úrovni, v té 6. Vy toto dostáváte zdarma, protože pokud byste šli jednotlivě, tak v autoprogramu, vlastně v autostandardě stojí 1600 Bitlimeu vlastně aktivace. My, když jsme si to tam kupovali ještě než byl Kaleidoskop, tak nás to vycházelo někde na $630. V Limeu to je 2100. To znamená, dneska to může vycházet na nějakých $350-400. Toto vy dostáváte zdarma, vám se ty programy prostě otvírají. Sponzor dostává 1150 Bitlimeu vlastně jakoby referální svého přímého, pokud tady bude stát váš partner a tady se mu zaplní místo, tak vy dostáváte 1150 Bitlimeu. Pokud tady stojíte vy, tak vy dostanete 1150 Bitlimeu na výběr, což je 5860 korun. Vy můžete vidět, že vlastně sponzor i vy dostáváte úplně stejně. Jakmile se zaplní toto místo, tak vy dostáváte, protože jste ve dvojce, už se vám otevřel ten program Lime, co jsem říkal, že má 11 úrovní, i program Bitlime, ten, který má 17, to je tam přes 33 bitcoinů. Tak vy tady dostáváte vlastně své pozice přímo do 5. úrovně. Prosím vás, tady ten biznis o velké peníze začíná opravdu ve všech programech až od 4. od 5. úrovně. Za chvilku vám to ukážu. Plus dostanete 348 Bitlimeu na výběr. To znamená dohromady, vlastně opět vám to dává jakoby těch 300%. Jo, ono 300% je velmi pěkných, nicméně pojďme si ukázat trošinku něco jiného. Já doufám, že to tady najdu. Když jsem říkal, že dostanete pozici do 5. úrovně Bitlimeu, tak 5. úroveň Bitlimeu je naprosto výjimečná. Je to jediný program vlastně mezi všemi, kde by se dalo říct, že každá z těchto pozic přináší peníze. Ale co kromě peněz? Podívejte se, jakým mocným způsobem vlastně, když člověk si otevírá z 2. úrovně Kaleidoskopu, dostanete jednu pozici do 1 Limeu, jednu pozici do 1 Bitlimeu, tak si vemte, že vlastně z té 5, tam, kde dostanete pozici, se vyrojí 12 klonů u někoho, kdo stojí tady. Pokud tady budete stát vy, tak u vás se vyrojí 12 klonů a půjde těm vašim partnerům tam pomoci. Plus dostanete výplatu. Zhruba 13 544 plus 2041 korun dostane sponzor. Zaplnění této pozice vám dává vlastně vaši další pozici
do druhé úrovně, další pozici do třetí, další pozici do čtvrté, plus ještě tady máte zase na výběr, tady máte na výběr, tady máte na výběr, plus přecházíte do vyšší úrovně. To znamená, jenom zaplnění tohoto, té jedné úrovně vám dává 42 788 korun. A právě to kouzlo toho, že se vám otvírají ty jednotlivé programy, jsou v tom, že s jednou prací de facto vy postupně budete dostávat potom z každé té úrovně různých programů různé částky. To znamená, začnou se vám sypat opravdu peníze a začne to být od té čtvrté, páté úrovně, to začne být opravdu finanční gejzir. Toto je jak bych to řekla, je to opravdu gejzir, to je prostě finanční tsunami. Jo, je to něco, co nikde jinde v žádných projektech jsem nikdy neviděla. A co je nejdůležitější, že ty peníze opravdu se vyplácí, opravdu je tady ti lidé dosahují enormních částek. Páté úrovně v kaleidoskopu, opět, když se zaplní, vidíte, jak jsou důležitá tato dvě místa, ano. Opět se rozjede vlastně ten finanční gejzír provizí až do páté úrovně. A teď se podívejte, z první úrovně, pokud máte svého přímého partnera a on je tady a tady se zaplní jeho místo, tak vy do provizi za vašeho partnera dostáváte 28 850 korun. A ti nad vámi další, protože to je do páté úrovně, 7 207 v každé té úrovni. Když se zaplní toto místo, tak vlastně vy dostáváte jednu svou pozici do druhé úrovně, jednu pozici do třetí. To znamená, zase jdete pomoct do těch úrovní níže. Ano, plus na výběr máte 36 057 korun zhruba. Když se zaplní tady tato místa, přecházíte do úrovně 6. Tady. A opět zde máme vlastně klonopád, by se dalo říct. Zde můžete vidět 10 klonů do první úrovně Lajmu. To znamená ten, co má těch 11 úrovní a je to 0,8 bitcoinu, jak jsem o tom mluvila. Zde dostáváte 10 svých pozic a opakuju, každá vaše pozice, každý váš klon jde opakovaně k výdělku, opakovaně se množí, ano, to znamená, to je takový nepřetržitý prostě množení buněk, by se dalo říct. Tady dostáváte 10 klonů do první úrovně Bitlimu. Jo, zase tam poženete vlastně ty vaše partnery, kteří tam budou, posunete mocným způsobem vlastně nahoru. A v každé úrovni, jak už jsem zmiňovala, jsou jiné peníze a zase jsou tam klony. To znamená, nakonec vy budete mít neskutečný počet svých výdělečných míst, které vám opakovaně půjdou k výdělku. Pak dostáváte 5 klonů do první úrovně autostandard. Já jsem vám říkala, že jedna ta pozice v autostandardu stojí 1600 bitcoinů, že my jsme za ně platili $630. Tady jich dostanete 5. Zde dostanete vlastně 5 svých nových pozic do Limu 10, což je dům, kde je vlastně v té 6. úrovni 10 bitcoinů. To znamená, zase pomáháte těm lidem, kteří přišli po vás. Ano, to znamená, mocným tempem se to tam žene vlastně nahoru. A váš sponzor dostane 5140 bitcoinů. To znamená 24 684 korun. Když se zaplní tohleto místo, tak vy získáte provizi 36 057 korun. Zhruba, ano, záleží na tom kurzu toho bitcoinu. Dostanete 3 chytré klony do první úrovně tady dle toho kaleidoskopu. Co je chytrý anebo inteligentní klon? Tato pozice vaše vyhledá v systému u vašich partnerů, kdo je prostě v té první úrovně nejdéle a kdo ještě nedostal výplatu. Jo, podle dne, minuty a vteřiny, dokonce i vteřiny, která ta pozice tam stojí nejdále a pod ní se přiřadí, aby mu pomohli k tomu výdělku, aby i on měl bezrizikový vlastně celý průběh.
Je to něco, co jsem taky nezapsala v žádné jiné společnosti, aby nějaký program pamatoval prostě i na ty partnery, kteří jsou třeba pomalejší. Jo, protože každý jede samozřejmě jiným tempem. To znamená, vy dostanete 3 takové své chytré pozice, které vyhledají, kdo v té vaší síti tam stojí vlastně nejdéle a ještě tam třeba ten výdělek neměl. Dostanete další normální, které se budou řadit, protože tady se to řadí z vrchu dolů, zleva doprava. Dostanete 3 další své pozice do první úrovně kaleidoskopu, 1 svoji pozici do 3. úrovně a 1 svoji pozici do 4. úrovně. A blížíme se do finiše a tím je vlastně 7. úroveň tadyhle toho jednoduchého programu. A pořádně se zadívejte na ten obrázek. Jakmile se zaplní vlastně toto místo u vašeho partnera, co to pro vás znamená? To, že jste vlastně jako tým pracovali a že jste toho svého partnera dostali až sem, tak na vás čeká sladká odměna. Vy dostanete provizi 115 291 za každého svého partnera, kterému pomůžete se sem dostat. A vlastně další 4 úrovně nahoru jde po 28 850 korun. V momentě, kdy se zaplní tato pozice, vy dostáváte 11 svých nových pozic v první úrovni tohoto kaleidoskopu. Inteligentních, to znamená opět budou vyhledávat, kdo tam je nejdéle podle datumu, hodiny a vteřiny, aby se mu tam přiřadili, aby mu tam pomohli. 3 klony vlastně, nebo 3 své pozice dostáváte ve 2. úrovni, 2 své pozice ve 3. úrovni, 2 své pozice ve 4. úrovni. Jakmile se zaplní tady tohleto poslední místo, vy získáváte 1 bitcoin. 8550 bitcoinů jde na rozvoj projektu a otvírá se vám vlastně auto business, znamená, dostáváte klíč k tomu programu auto business a otvírá se vám vlastně auto premium. To znamená, vy v rámci jednoho programu, aniž byste si museli platit samostatně vstupy do těch jednotlivých programů a mohli průběžně vydělávat vlastně z jednou prací ze všech těch programů, tak vy už nemusíte dělat to, co jsme dělali my, že my jsme si kupovali za své peníze v těch programech pozice, ale můžete se tam dostat vlastně díky tomuhle kaleidoskopu s tou startovou částkou 550 bitcoinů, což je opravdu za pusinku. Jo, to je něco tak úžasného, když si uvědomíte, že z každé úrovně vlastně jdou peníze každého jednotlivého programu, menší, větší, že s jednou prací, tím, že vlastně dostáváme všichni, kompletně všichni, ty nové pozice v těch dalších programech, tak jdeme za sebou. To znamená, při jedné práci vyděláváme mnohonásobně více, než když bychom byli jenom v tom jednom programu. To znamená, souběžně my získáváme peníze úplně ze všech, aniž bychom museli utrácet nějaké peníze. Takže když si to shrneme, ty výhody, které tady jsou, tak ano, ten vstup je nízký, $130. V dnešní době to není nic moc. Je zde 7 úrovní, 90% návratnost jste viděli, už v té první úrovni se vám vlastně vrací to, co vás vlastně ta pozice stála. V 2. a 3. úrovni se zvyšuje váš zisk o 600%, to znamená, vy máte zpátky to, co vás stála pozice, plus máte navíc ještě 600%. Provize jsou zde do 5. úrovně a jak jsem říkala, z jednoho bonusového místa, a viděli jste sami, kolik těch pozic tam dostáváte, z jednoho jediného toho místa vy průběhem toho celého programu získáte 1,25 bitcoinů. Plus ještě máte vlastně otevřené programy, ty ostatní, kde jsou mnohem vyšší výdělky a zisk z jednoho bonusového místa vlastně té sponzorské provize je 0,7 bitcoinů za jednoho jediného partnera a to je 361 355. Vy získáte svých 31 nových bonusových míst v rámci tohoto jediného programu. Jenom v tomto programu získáte 31 nových míst, které půjdou znova k výdělku
znova vám vytvoří každé to místo nových 31 vašich míst, znova budou dávat provize. Plus dalších 38 bonusových míst v dalších bonusových programech, jako je Lime, Bitlime, Auto Standard, Doom, Auto Business, Auto Premium. To znamená, tady je opravdu finanční klonopád, prostě nedá se to ani jinak popsat. Je to něco, co jsem v životě nezažila. Samozřejmě můžete říct, no do věci to pravda, do věci se ty peníze vydělávají. Můžete to říct těm lidem, kteří to zkušené nemají. Ne těm, kteří už to dávno dosáhli, kteří ty peníze tady opravdu vydělávají, kteří si vlastně na ty peníze sáhli. A já jsem byla u toho, když 18.11. vlastně jsem zavírala tady poslední místo u Antálie, což je manželka mého sponzora, která je z Ukrajiny mimochodem, to znamená, pokud má někdo řevně s ruskou Ukrajina, my tady ne. A získala 3,64 bitcoinu. To jsme si na to postavení té pozice opravdu všichni jsme se sešli na Zoomu a oslavili jsme to. Jo, to znamená, my tady jedeme Ubundu. My nesoutěžíme, my spolupracujeme. My spolupracujeme jeden s druhým tak, aby jsme se všichni dostali k úspěchu. A nejenom, že 18.11. dostala Antália vlastně 3,64, ale 10. ledna moje kamarádka z Polska, Beatka, zavírala vlastně řadu mému sponzorovi. To znamená, do té rodiny během velmi krátké doby přišlo 2x 3,64 bitcoinu. To znamená, pokud toto prožijete, tak vám každý může vykládat, co chce, protože vy víte své. My, když jsme začínali vlastně, tak nás bylo opravdu hrstka. Jo, někdo řekne, to je o milionu partnerů. Ne, není, prosím vás, podívejte se, kolik nás bylo. Jenom tolik. Jo? Tady, kolik je tady partnerů? Jenom tolik. Kolik je tady partnerů? Kolik je tady partnerů? To znamená, pro toho, kdo chce být úspěšný, tak mu opravdu stačí 2 partneři, kteří si chtějí sáhnout na ty peníze a ti zduplikují tu práci. Zde můžete vidět vlastně moje první pozice 25. ledna a svého prvního partnera jsem registrovala 29. A můžete vidět, kolik tady pode mnou, vemte si to, že nás bylo 40, vzniklo nových míst. 133 334. Ano, ve 40 lidech. Jo, takže musíte vidět, že to prostě funguje úplně jinak. Zde můj výdělek byl ještě na celé 3 bitcoiny, dneska mám 3,02, to tam je. Jo, to znamená za tu dobu toho v vozovkách testu. Takže záleží to jenom na vás, jestli se k nám přidáte a půjdete s námi, protože toto je opravdu ne pro všechny program, je to program pro ty, kteří jsou odhodlaní si prostě na ty peníze sáhnout, nebudou se dívat doleva, doprava a řeknou ano, já to chci dělat. Já v tom vidím smysl, já vidím prostě ten potenciál, který tady je a jdu do toho, protože když jsme to dokázali my, dokážete to i vy. A tak, jak jsem říkala, z té 4. úrovně vlastně je vaše cesta tady k krátkému autoprogramu 5 úrovní, 3,64 bitcoinu, do domu, který má 6 úrovní, a v tom posledním je 10 bitcoinů, kde ty provize prostě jsou naprosto královské. Je to něco, co nikde jinde není a úplně to nejlepší na tom je, že vy rozhodujete, kdy ty peníze budete mít. Máme tady jednoho střelce, který to auto těch 5 úrovní dokázal proběhnout za jeden den. Za jeden den vydělal 3,64 bitcoinu. Je to o tom vašem nastavení, je to o tom, jak vy chcete rychle dosáhnout těch peněz. Samozřejmě celý tým je připravený spolupracovat. My tady spolupracujeme, my nehoníme to, kdo bude mít více lidí, my nehoníme to, aby někdo byl první. Protože lidé tady chápou, že ano, my pomáháme někomu se
dostat nahoru, ale ten někdo zase pomocí toho násobení vlastně toho, kdy se vytváří ty nové pozice, pomáhají těm lidem ze spodu. To znamená, je tady vzájemná ta spolupráce, kdy my se držíme za ruce a opravdu postupujeme vpřed, což je obrovský rozdíl od jiných programů, kde prostě registrují hlava, nehlava, každý ho hlavně když zaplatí. My tady tohleto nechceme, my chceme partnery, kteří jsou stejně naladěni jako my, partnery, kteří si v životě už něco prošli, kteří vědí, že nic není zadarmo, že prostě peníze jim domů nikdo nedonese. My víme, kde se ty peníze generují, že to je právě z toho, že si platíme tady vlastně ten reklamní prostor, byť tomu říkáme pozice, protože tady opravdu více jak 95% jde do sítě. Nám to absolutně nevadí, protože my jsme přišli pomoct jeden druhému. My nebudeme dělat biznes za 2%, ani biznes za 5%. Samozřejmě to může být jako doplněk, ale ne jako hlavní činnost. Všichni potřebují peníze dneska nebo včera. A vy sami dokážete rozhodnout o tom, jak rychle ty peníze budete mít. Právě jste viděli prezentaci od Radky Samkové. Přidejte se ke mně tím, že kliknete na odkaz pod videem. Pokud máte mobilní zařízení s operačním systémem Android, klikněte na první odkaz. Pokud používáte zařízení od Apple, klikněte na druhý odkaz. Následně vám bude nabídnuta instalace komunikačního zařízení Gem4Me. Dříve než si do svého mobilního telefonu nainstalujete aplikaci Gem4Me, podívejte se, zdali mě máte uloženou ve svých kontaktech. Jestliže mne nemáte ve svém telefonu, opište si toto číslo 778 248 661 a uložte si je pod jménem Helena Lacinová. Můžete mne také kontaktovat přes sociální síť WhatsApp. Jestliže mne nevidíte ve svých kontaktech, nemůžu vás provázet na vaší cestě k finanční nezávislosti. Proto si mne přidejte k přátelům. Nyní bych vám ráda představila jedinečné výhody aplikace Gem4Me. Výhody Messengeru Gem4Me. U Gem4Me není třeba vymazávat paměť v mobilu. Paměť mobilu se nezaplňuje, jako ve WhatsAppu. Všechny informace jsou v cloudu. Gem4Me šetří baterii 8 až 10 krát více než jiné messengery. U Gem4Me je odesílání souborů prakticky bez omezení velikosti a formátu souboru. Gem4Me nabízí videokonference pro 1000 lidí bez placení a bez časového omezení. Soukromí a ochrana údajů jsou u Gem4Me vyšší než v Telegramu. Již je zabudován překladatelský robot zpráv 19 jazyků. Obchodní platforma je postavena v marketplace pro jakékoliv zboží a služby. Vše je jednoduše, cenově dostupné. Platební systém uvnitř Messengeru již spolehlivě funguje v USA a Kanadě. Na podzim jej spustíme v Evropě, Japonsku a Rusku. Gem4Me funguje ve 180 zemích, má více než 32 milionů uživatelů. Gem4Me má mnoho výhod, které můžete plně používat stejně jako já. Nyní vás provedu instalací aplikací Gem4Me. Video si nyní pauzněte a kliknutím na odkaz pod videem si nainstalujte do svého mobilu aplikaci Gem4Me. Až budete mít nainstalovanou aplikaci ve svém mobilním zařízení, znovu zapněte play u tohoto videa. Otevřete aplikaci Gem4Me a klikněte na tlačítko Začínáme. Potvrďte v aplikaci, že jste člověk a ne robot. Zadejte své telefonní číslo, na které vám přijde ověřovací SMS zpráva. Ověřovací kód z SMS zprávy zadejte do políčka a potvrďte tlačítkem Začínáme. Následně vyplňte své jméno a zvolte si svou přezdívku. Pokud je přezdívka volná, text pod přezdívkou vám zezelená. Jestliže je text pod vaší přezdívkou červený, zkoušejte různé kombinace vaší přezdívky. Poté znovu klikněte na tlačítko Začínáme. Aplikace vás požádá o povolení přistupovat k vašim kontaktům. Požadavek povolte. Bez něj nemůžete vstoupit do chatu s naší skupinou. Výborně. Nyní mne máte uloženou ve svých kontaktech a nainstalovanou komunikační aplikaci Gem4Me. Pokud vše proběhlo správně, jsem vidět ve vašem chatu na Gem4Me.
Nyní mi prosím přes aplikaci Gemformy pošlete zprávu se svým jménem, příjmením a telefonním číslem. Já vás poté budu přes aplikaci Gemformy kontaktovat s dalším postupem k vaší finanční nezávislosti. S pozdravem Helena Lacinová.